to byl prostě boj o přežití, no, ale přežili jsme. Na začátek to byla jak neuvěřitelně těžká soutěž. Je velká zima, hodně prší a má přes noc být ještě větší zima. Srážky se budou v noci vyskytovat nadále téměř všude. Což proto naše auto tady na těch kotárech a na bahnech není úplně optimální. Je tady takové aprílové počasí. Musíme se s tím nějak poprat, je potřeba k tomu přistoupit s velkým respektem. Levá 6 až horizont, jde levá 7 krátka. Je to hodně těžký, je to hodně těžký. Počasí na začátek této sezóny, to bylo zajímavé. No ty vole, tak se nám to nepovedlo, to počasíčko úplně. Takže jsme rádi, že to tam Petr krásně dal. Ty pičo. Blin, blin! Že to, co se odehrávalo včera a samozřejmě i dnes, bylo opravdu jako, to byl Saigon. Je v těch lesích všude hodně vlhko, tak jsou tam ty katy rozježděný přes úplně celou šířku silnice. Pravé sedm je bordel, to vidím už teď. Ty katy jsou neuvěřitelně hluboký, auta kloužou po břiše, chvilku seš pasažér a čekáš, jak se to auto vynoří z toho katu zpátky na silnici. Aby si mohl udělat nějakou korekci, protože v tom bahně je to vlastně zbytečný. Levá 7, tyč 8, jo pěkně, pěkně. Bahno, moc. Rozdíva. Říkal Richard Lasevič, že si vozíme svůj soukromý sněžný mrak. Protože tak to prostě bylo, no. Vyrazili jsme teď do Juřinky a hned na té rovince dlouhý nám začalo sněžit. Pojď, pojď. Dvěst tak značce. 150 kusový kope, ale celkem dost. A bude zábava, stop, brzda, brzda, polevu retarder. Popravu pravá 6 krátka a levá 6. Sezóna vlastně nezačíná, nekončí. My jsme odjeli setkání mistrů Sosnoví, pražský rally sprint se zrušil, takže nastala doba rozebrání a repasování. Druhý týden v lednu auto vlastně bylo rozebrané do šroubku, vyvařovala se kastle, lakovala se, takže letos na tom autě se udělalo hrozně moc práce časový a lidský. Zasloužit absolutum. To auto prostě funguje skvěle a tým funguje skvěle a moc jsem si to s klukama užil a už jsem jim volal a děkoval jsem jim, protože to stálo zase za to. Byl to hezký zážitek. Tak a máme to jedno z nejnádhernějších a nejslyšitelnějších vozů ve startovním poli a vítáme tady Petra Nešetřila a
Jiřího, nebo na pindulí se říká Jura Černoch. Když mám takhle hlavu, tak nemám dvě brady.